Dobrý den, doufám, že jsem slyšet jak v Teams, tak na YouTube na streamu. Přeji vám hezké sobotní dopoledne a vítám vás na Dnu otevřených dveří na Filozofické fakultě. A to konkrétně na Dnu otevřených dveří oboru, respektive programu Anglistika, Amerikanistika a Anglický jazyk a literatura se zaměřením na vzdělávání. To budou ty dva programy, které budeme prezentovat dnes od 10 hodin s tím, že od 11 hodin potom budeme prezentovat další dva programy Anglický jazyk a anglofonní literatury a kultury pro navazující magisterské studium. Čili nyní od 10 bakalářské programy a potom od 11 navazující magisterské programy. Já bych se nejprve představil. Já jsem Ondřej Tichý, jsem ředitelem Ústavu anglického jazyka a didaktiky. Se mnou zde bude dneska prezentovat několik kolegů. Předně doktorka Soňa Nováková, ředitelka Ústavu anglofonních literatur a kultur. A potom doktorka Gabriela Brůhová, ta bude prezentovat navazující magisterské studium z Ústavu anglického jazyka a didaktiky. Doktor Tomáš Graf ze stejného ústavu, který bude hovořit o tom programu zaměřeném na vzdělávání, a doktorka Mirka Horová také z Ústavu anglofonních literatur a kultur, ta bude mluvit o přijímacím řízení. A ještě kolegyně Petra Ký, která vám snad něco poví o přípravném programu na nečisto. Tu ještě nevidím, ale doufáme, že dorazí. Tak, já bych začal tím, nebo začneme tím, že jenom představím ty dva programy, že jsou to tedy bakalářské programy, oba tříleté s denním studiem, ne distančním studiem, samozřejmě v dnešní době pandemické se do značné míry učí distančně, ale nemělo by tomu to být normálně, jsou akreditovány jako prezenční. A v této prezentaci se nejprve bude hovořit o tom programu filologickém, anglistika, amerikanistika, a až potom o tom vzdělávacím. A nejprve vám tedy představíme naše dva ústavy, potom se podíváme na jednotlivé ty obory, respektive programy. Řekneme si víc o přijímacích zkouškách a přípravných kurzech a nakonec vám jenom řekneme něco o spolku studentů, který funguje v rámci těchto oborů a kateder. Nejprve tedy, protože už hovořím já rovnou, tak představím náš ústav. Ústav anglického jazyka a didaktiky zajišťuje vlastně tu část těch programů, která se týká lingvistiky nebo didaktiky anglického jazyka. Vidíte zde přehled současných členů ústavu, tak jenom velmi krátce bych řekl takhle, jak jsou zde abecedně vyjmenováni, kdo je kdo. Doktorka Brůhová, která bude prezentovat to navazující magisterské studium, je zástupkyní ředitele tajemnicí ústavu a obstarává právě také agendu o přijímacím řízení. Zároveň se zabývá mimo jiné výzkumem synchronní anglické lingvistiky, korpusové a komparativní nebo srovnávací s češtinou. Profesor Čermák je badatelem především v oblasti vývoje jazyka a historie angličtiny a zároveň garantuje náš doktorský program anglického jazyka. Doktor Luka Čilibrási je odborníkem na psycholingvistiku a experimentální lingvistiku. Paní profesorka Dušková jako seniorka ústavu je pravděpodobně nejznámější anglickou lingvistkou v České republice, je mimo jiné autorkou největší mluvnice angličtiny. Doktor Graf, kterého už jsem také představoval, ten se zaměřuje na výuku anglického jazyka, didaktiku a vše s tím spojené a je tedy garantem i toho učitelského programu. Magistra Jiránková
se zaměřuje na také jak didaktiku, tak současný jazyk a psycholingvistiku. Kolegyně Lewis vyučuje praktický jazyk. Doktorka Eva Löw se zaměřuje nebo specializuje v oblastech, jako je sociolingvistika, kulturní lingvistika a lingvistická antropologie. Doktorka Šaldová se zaměřuje na synchronní, tedy současný jazyk v té textové perspektivě, syntax a diskurs a vlastně to, co se týká nadvětné roviny. Kolegyně Šebestová se věnuje kontrastivní anglicko-české lingvistice na korpusovém základu. Já, tedy Ondřej Tichý, se zaměřuji také na historii jazyka jako profesor Čermák a jsem tedy ředitelem ústavu. A nakonec doktorka Vašků se zaměřuje na lexikální a slovotvornou rovinu, tedy na úroveň jednotlivých slov a slovní zásoby v angličtině. To je v kostce asi náš ústav, s tím, že tak, jak jsem představil jednotlivé členy, tak v zásadě dohromady vám vychází i náš profil, tedy to, čemu se věnujeme odborně. Samozřejmě většina těch členů ústavu se zaměřuje i na nějaké další oblasti, ve kterých publikuje. Tady vidíte nějakou ukázku našich publikací, ale pokud byste chtěli vědět víc o činnosti ústavu, tak se samozřejmě podívejte na naše webové stránky uajd.ff.cuni.cz a když za tu webovou adresu dáte lomítko a příjmení bez diakritiky kohokoliv z členů ústavu, tak se dozvíte i více podrobností o něm či o ní. A nyní bych předal slovo paní doktorce Novákové, aby představila druhý ústav. Tak já děkuju a také zdravím všechny potenciální uchazeče o studium a doufám, že vás touto prezentací navnadíme a že budete se nám hlásit na naše studium anglistiky a amerikanistiky. Já jsem teda ředitelka ústavu toho druhého, který zajišťuje obor anglistika a amerikanistika. Jsem teda Soňa Nováková a vidíte mě tady to jsem zhruba já, teda možná asi tak jako před x miliony lety, ale tak tady mě vidíte možná tak, jak vypadám dneska. Mojí zástupkyní je paní doktorka Horová, která bude vám něco, nějaké informace teda podávat o přijímacím řízení, takže to uvidíte v reálu také za chvilinku. Pak teda je tady ještě paní doktorka Petra Poncerová, která je naší tajemnicí. My se všechny věnujeme britské literatuře a navíc ještě teda paní doktorka Poncerová dělá skotskou literaturu a je jednou z mála lidí, kteří v naší republice, možná snad i jedinou, která je schopná překládat publikace ze skotské gelštiny. U nás se teda věnujeme právě anglistice i amerikanistice v tom takovém tom tradičnějším pojetí, ale zároveň právě, jak jste asi zřejmě pochopili, se věnujeme právě i takovým těm možná minoritním zájmům, jako je třeba právě ta skotská literatura, gelská literatura, irská literatura, kde předním odborníkem je profesor Ondřej Pilný, bývalý ředitel ústavu. Pak samozřejmě jsou zde odborníci ještě teda na tu irskou literaturu a irský jazyk, doktor Markus, doktorka Tajnová, to jsou všechno, jak říkám, teda lidé, kteří se věnují té britské a irské literatuře. Britskému romantismu se věnuje třeba doktor Procházka a třeba i právě i již uvedená paní doktorka Horová. Ostatní jsou amerikanisté, doktorka Machová, docentka Machová, docent Quinn, profesor Robbins, docent Rorabak, a ještě teda Steven Delbos, pak ještě doktorka Ulmanová a doktorka Veselá, všechno amerikanisté a ještě teda irskou a britskou literaturou se také zabývá docentka Wallace. Louis Armand je náš přední odborník na mediální studia
a mezi kulturní literaturu, teda mezi jak se, literární a kulturní studia, kulturní teorii. Kanadskou literaturou se zabývá doktorka Kolínská, britskou literaturou a romantismem, viktoriánským obdobím doktor Beran. A ještě, abych nezapomněla na někoho, samozřejmě ještě tady máme třeba naší středověkou, nebo teda odbornici na středověkou, na staroanglickou a středověkou literaturu, doktorku Znojemskou. Skotskou literaturou také se zabývá ještě doktor Clark. A také mezi kulturními obory doktor Vichnar. Takže tolik asi tak jako velmi, velmi povrchně řekněme, prostě zase se můžete samozřejmě dozvědět více o našich specializacích a našich publikacích. Stejně jak říkal můj kolega Tichý, pokud si najdete naše webové stránky, v našem případě ualk.ff.cunic.cz, zde máte samozřejmě ten odkaz a můžete se samozřejmě podívat, jako kdo vlastně by vás potenciálně mohl učit. Konkrétní publikace, jestli můžu teda kolegu poprosit, jestli by mě mohl nazdílet další snímek, já bohužel nemám tuto funkci, nemám tuto možnost, takže děkuji. A tak zde zase máte takový ten maličký přehled toho, co vlastně jsme v poslední době třeba vypublikovali od divadla přes romantismus, přes prostě překlady irské literatury, vydáváme i časopis Literaria Pragensia a podobně. Tak teď bych se asi měla radši věnovat tomu, co vlastně vás konkrétně čeká, teda pokud začnete studovat u nás. Věnujeme se teda teď momentálně tomu bakalářskému studiu a oboru anglistika, amerikanistika. Jak již bylo řečeno, kolega Pilný vás informoval, teda, že standardní doba studia bakalářského studia jsou 3 roky a můžete studovat anglistiku a amerikanistiku jednak samostatně jako jedno obor, anebo ji můžete studovat v kombinaci s nějakým dalším programem, který v podstatě, kdo nás chce, tak s tím je možné studovat. Takže můžete klidně studovat jazyky, třeba jako příklad dám anglistika, amerikanistika, třeba s hispanistikou nebo s germanistikou. Můžete studovat i s historií, můžete studovat fonetiku, můžete studovat zároveň s námi filozofii a podobně. Takže všechny tyto možnosti té kombinovatelnosti se dají dohledat samozřejmě na stránkách přijímacího řízení. Takže pokud si najdete stránky Filozofické fakulty a přijímací řízení, tak tam všechny možnosti kombinace jsou. My bychom rádi přijali tak do toho maximálního počtu 95 lidí. Jak vidíte, v loňském roce se nám přihlásilo 242 studentů a skutečně jsme teda přijali těch 95. Takže jako není to zase až tak úplně vyloučené se k nám dostat, ale jako je to zhruba tak jeden, jako každý druhý až třetí se k nám dostane. Pokud absolvujete naše bakalářské studium, tak samozřejmě máte širokou škálu uplatnění a můžete samozřejmě dál pokračovat ještě i ve studiu magisterském navazujícím. Spousta našich uchazečů se úspěšně uplatňuje i na univerzitách v zahraničí a studují tam, jak v Británii, tak i jinde ve světě. A pokud budete chtít dál pokračovat s naším bakalářským titulem do nějaké praxe, tak můžete samozřejmě v různých institucích, v různých oblastech státní sféry. Máme lidi samozřejmě, kteří pracují v různých médiích a v nakladatelstvích jako redaktoři. A samozřejmě uplatnění můžete najít i ve školství. Ale o tom spíš už, až bude hovořit můj kolega Tomáš Graf, až bude mluvit o učitelství. Tam přímo máme studium anglistiky a amerikanistiky v té učitelské formě, ale o tom teda bude hovořit až on. Já se teda teď budu věnovat zatím teda tomu oboru anglistika a amerikanistika, kde se teda primárně přímo teda té učitelské specializaci nevěnujeme. Přihlášky, jak vidíte, je nutné poslat nejpozději do konce února. Stačím ještě času dost, ale zvažujte a prosím, hlašte se. Tak jestli můžu poprosit, děkuju.
Co vlastně u nás teda v rámci toho oboru anglistika a amerikanistika vlastně můžete čekat? Máme tu povinné kurzy a pak máme i nějaké takové povinně volitelné kurzy a i další, třeba i výběrové. Mezi ty základní kurzy, které jsou povinné, tak ty teda řadíme v podstatě jakoby teda do těch tří oblastí, které obhospodařují ty naše dvě katedry, nebo respektive naše dva ústavy. Ústav anglického jazyka a didaktiky samozřejmě má na starosti veškerou oblast anglického jazyka. A jak vidíte, jako tam skutečně proniknete do všech oblastí, nejrůznějších oblastí veškerého anglického gramatického systému, včetně vlastně od fonetiky, samozřejmě úvody do lingvistiky, lingvistické propedeutiky, přes všechny oblasti anglické mluvnice. Máte morfologii, syntax, lexikologii, všechno možné, i korpusovou lingvistiku. A samozřejmě to je taková naše jedna jako specializace opravdu jako v podstatě víceméně unikátní v České republice, a to je skutečně dějiny anglického jazyka od té staré angličtiny. To je například psaný ten staroanglický slavný epos Beowulf, až po samozřejmě středověkou angličtinu, Middle English, že, třeba jazyk Geoffreyho Chaucera a podobně. Takže jako pokud u nás budete studovat anglický jazyk, tak skutečně dostanete ty opravdu, opravdu fundamentální základy. V rámci teda té britské a americké oblasti opět teda získáte jaksi úvod do americké a britské kultury, včetně přehledu britské historie, a pak v rámci literatur v obou dvou případech, jak americké, tak britské, vlastně získáte ten základní přehled od těch počátků až po současnost. Jo, čili středověká literatura, kultura, pak od renesance, čili respektive teda od toho Williama Shakespearea, až skutečně do té současnosti, do literatury 21. století, jak říkám, v obou dvou případech, jak v oblasti americké a kanadské literatury, tak i samozřejmě v literatury britské. Dějiny USA, jak vidíte, úvod do literárních studií, literární teorie, to jsou všechno naše základní kurzy. Bakalářský seminář, ten se týká těch, kteří budou na oboru anglistika a amerikanistika psát bakalářskou práci. Tak, jestli můžu poprosit další slide, teda děkuji. Pokud budete studovat anglistiku a amerikanistiku jednooborově, tak budete si muset vybrat něco, čemu říkáme oborový modul. A jsou čtyři tyto moduly. Ústav anglofonních literatur a kulturu obhospodařuje literatury na britských ostrovech, druhý modul americká a kanadská literatura a třetí modul jsou srovnávací kulturní studia. Ústav anglického jazyka a didaktiky má samozřejmě logicky na starosti ten čtvrtý modul, to je anglický jazyk a didaktika angličtiny. Tady máte příklady kurzů, které se vyučují v rámci těchto modulů. Samozřejmě ne všichni jsou každý rok nebo každý semestr vypisovány. Většinou se vypisují, samozřejmě většinou ano, ale některé se třeba opakují po dvou letech, ale v rámci teda toho modulu je možné, nebo v rámci toho tříletého studia bakalářského je možné tyto kurzy absolvovat. Jak vidíte, je to opravdu je to škála velmi široká, včetně literatury 20. století nebo jednotlivých žánrů. Je možné u nás dělat i v rámci toho oborového modulu i studovat irský jazyk. Od začátků až vlastně po tu pokročilou úroveň. Doktor Markus a doktorka Tajnová tyto kurzy dělají pravidelně. Můžete dělat i britskou dětskou literaturu, kulturní studia, kulturní historii a podobně. Jo, obdobně v té americké literatuře vidíte, že třeba sci-fi, kanadská studia a podobně. V rámci kulturních studií zase média, kulturní historie, romantismus a národní identita a podobně. Anglický jazyk, opět třeba sociolingvistika, počítačové zpracování dat a tak dále. Takže tam tady máte vlastně prostor se jaksi věnovat do hloubky věcem, které se nepokrývají v těch základních kurzech, ale pokud máte o ně zájem, tak i o takovéto speciální záležitosti je u nás postaráno. Poprosím teda o další slide. A tohle to už je věc, která jde za mým kolegou, protože to je anglický jazyk a literatura se zaměřením na vzdělání, takže poprosím doktora Grafa, aby se ujal slova. Mikrofon.
Děkuji, omlouvám se, všechny vás zdravím a přeji vám vše nejlepší. Pověděl bych vám něco o studijním programu anglický jazyk a literatura se zaměřením na vzdělávání. Především musím říct to nejdůležitější na samém začátku, že to je obor, který lze, teda studijní program, který lze studovat jenom v dvouoborovém studiu, to znamená v kombinaci s těmi uvedenými, s jedním z těch uvedených studijních programů, které tam máte uvedeny na tom seznamu na obrazovce. Nemůžete to tedy studovat samostatně a nemůžete to studovat v kombinaci vlastně s ničím jiným, než s tím, co je tady uvedeno. K tomu oboru samotnému bych chtěl říct asi tolik, že vlastně Filozofická fakulta historicky měla funkci vzdělávání středoškolských učitelů a my jsme se vlastně k ní teď vrátili. Nově těchto zatím 8 oborů má to učitelství otevřeno a jde nám vlastně o to, abychom v těch oborech, abychom čerpali z té oborové odbornosti, kterou tady máme, o kterých mluvili moji kolegové přede mnou, a abychom vlastně do ní přidávali tu didaktickou dimenzi a vytvořili z vás vlastně učitele, kteří jsou nejenom výtečně jazykově připraveni a samozřejmě mají obrovský přehled o anglofonních literaturách a kulturách, ale zároveň jsou výtečně vybaveni těmi nejnovějšími znalostmi o jazykové akvizici, to znamená o tom, jak se učíme jazyky a o tom, jak toto můžeme převádět vlastně do výuky. To, co tam vidíte dále na té obrazovce, jsou předpokládané počty přijatých, tedy máme tam nastaveno 20. V loňském roce se přihlásilo 129 lidí, přijato bylo 15, ale pozor, musíte být zároveň přijati i na tom druhém oboru, protože, jak jsem již řekl, je to studium povinně vlastně dvouoborové, to znamená ty dva studijní programy, vy musíte splnit jejich požadavky na přijetí a teprve tehdy se stáváte studenty. Pokud budete přijati třeba jenom na studijní program anglický jazyk a literatura se zaměřením na vzdělávání a nevyjde vám to třeba na vaší druhé kombinaci na němčině, tak v tom případě se vlastně studenty nestanete. To uplatnění je na snadě. Můžete se uplatnit především, a my doufáme, že se uplatníte především jako učitelé, to znamená, pokud si dále vlastně v dalším studiu, navazujícím magisterském studiu v učitelství anglického jazyka, získáte tedy magisterský titul, tak jste plnohodnotnými učiteli pro výuku na českých školách. Takže to, co se týče toho programu, vlastně toho, co tady studujete, tak studujete především ty programy, teda promiňte, ty předměty, které tady již byly zmíněny, a zároveň ale to studium obsahuje specificky oborově didaktické předměty. To jsou předměty, které se zabývají tou výukou anglického jazyka. V tom bakalářském studiu se to týká předmětu třeba didaktické propedeutiky, což je vlastně předmět, který vás seznamuje s tím, jak se cizí jazyky učíme a jak bychom vlastně měli to učení, jak bychom to, co víme o jazykové akvizici, jak to můžeme vlastně převést do principu jazykové výuky. A potom tam samozřejmě máte ještě jeden velice důležitý blok, krom těch oborů, krom těch částí vlastně oborových, které tady máme, tu literaturu, lingvistiku a tu didaktiku, tak je tady ještě jedna podstatná část u těch učitelských oborů a to je to povinné pedagogicko-psychologické penzum, to znamená, protože samozřejmě učitel je nejenom odborníkem na svoji specializaci, ale zároveň musí být i výborným pedagogem a musí něco vědět i o psychologii, psychologii učení, psychologii vývoje, osobnosti a tak dále. Takže tohleto vlastně vy získáváte v tom jakoby třetím pilíři toho studia, toho studijního programu a tím je to pedagogicko-psychologické minimum. Jsou tam nějaké předměty úvody do psychologie, úvody do pedagogiky a tak dále. Takže to je za mě asi všechno a já vám přeju hodně štěstí a moc se na vás těším. Tak v tuhle chvíli se tedy posouváme k přijímací zkoušce do bakalářského studia a dal bych slovo doktorce Bruhové. Pardon, omlouvám se, doktorce Horové. Tak dobrý den, já bych vám ráda představila tu přijímací zkoušku. Přijímací zkouška na oba obory anglistika, amerikanistika i anglický jazyk se zaměřením na vzdělávání je jednokolová, tudíž je pouze písemná.
Ten písemný test trvá 120 minut, čili 2 hodiny, a maximální bodový zisk, kterého můžete v testu získat, je 100 bodů, počet 100. Ten test má 5 částí, reading comprehension, linguistický test, grammar gap test, culture test a critical writing. Maximální bodový zisk je tedy 100 bodů, přičemž přijat ke studiu může být uchazeč, který dosáhl minimálně 50 bodů, ale zároveň se musí umístit v tom odpovídajícím pořadí. Takže když bereme 95 uchazečů, tak se musí umístit na těch prvních, musí být mezi těmi prvními 95 nejlepšími. Tak nyní se podíváme na ty jednotlivé části. Jak jsem říkala, tou první jednou z těch 5 částí přijímacího testu je reading comprehension, čili porozumění populárně naučnému textu. Takže v tom testu dostanete kus textu a k němu potom budou jednotlivé otázky. Tady v té části máte vlastně na výběr z několika možností, je to tedy ten multiple choice, a na vás bude se v tom textu zorientovat a rozhodnout, která ta odpověď z těch 4 je správná. Takže to je v té reading comprehension. Další částí je lingvistický test. To je jediná část toho testu, která je, kde je zadání v češtině. A tam se tato část ověřuje znalosti gramatiky anglického jazykového systému a slovní zásoby, ty základní gramatické pojmy, testujeme jejich znalost a jejich aplikaci na text. Takže tady máme jednu vzorovou otázku, kde se testuje slovotvorba, tvoření nových slov z lexikálních základů. Takže tady v té, jak vidíte, tak zadání je, že máte od uvedených slov vytvořit pomocí předpony nebo přípony buď podstatné jméno nebo příslovce v tomto konkrétním, v této konkrétní otázce. Jinak tam mohou být různé transformace z aktiva do pasíva, převádět věty, určování slovních druhů. Tak skutečně ty základy, ale abychom zjistili, jak se orientujete v tom základním jazykovém systému. Tak, můžeme přejít na další částí přijímacího testu je takzvaný gap test, kdy to je, v této části opět testujeme váš praktický jazyk. Tady opět vám předložíme, nebo bude předložen souvislý text, kde budou některé části, některá slova vynechána a vaším úkolem bude na ta příslušná místa, do těch příslušných míst doplnit nějaké slovo, může to být slovo gramatické nebo lexikální, buď nějaká předložka nebo sloveso, členy, tak, aby ta věta byla, výsledná věta byla gramaticky správná a dávala smysl. Tak, to je asi všechno k této části a já dávám slovo kolegyni doktorce Horové, která vám představí ty zbylé 2 části. Děkuji. Dobré ráno, všechny vás zdravím, venku nám sněží a to je zároveň. Takže tou 4. částí přijímací zkoušky písemné culture test, tam sledujeme vaše znalosti takzvaných reálií, tedy dějin, různých politických událostí, hlavních proudů literárních a rovněž věci jako literární pojmy. Mohou se tam objevovat. Vidíte, že tam budou otázky opět multiple choice. Tady je to 20 otázek.
a každá je hodnocena jedním bodem. Co se tam může objevat, kromě tady toho příkladu nebo těchto příkladů, které vidíte? Mohou tam být různá období, například romantismus, modernismus, mohou to být otázky týkajících se laureátů literárních cen, Nobelovy ceny, Bukrovy ceny a podobně. Mohou to být otázky na takové techničtější věci jako druhy veršů nebo literární žánry. A rovněž důležité historické události, například současné a nedávné dějiny Severního Irska a tak podobně. Pokud byste se chtěli podívat na modelový test, visí na stránkách ústavu UALC a asi u kolegů rovněž, takže když se podíváte na naše webové stránky, tak to tam uvidíte. Mohu poprosit o další slide, abych nezdržovala. Prosím. Ano. Tou poslední částí přijímací zkoušky je takzvaný krátký esej. Není třeba se ho obávat, ale je potřeba, abyste si na něj nechali dostatek času. Ta zkouška je celkově koncipovaná na ty 2 hodiny tak, že na každou z 5 částí máte zhruba těch 20 minut, což se vám nemusí zdát jako dost, ale je to opravdu dostatek času. Nabádáme vždycky uchazeče, aby si na tuto část nechali dostatek času, aby bylo potom z toho celkového výsledku znát. Lidově řečeno, aby to mělo hlavu a patu, aby ten esej opravdu měl nějaký úvod, střed a závěr. Prosím, držte se vždy tématu. Máte tam výběr opět ze 2 témat. Vždy to je tak, že první téma nabízí nějaký citát, kterého je třeba se nějakým způsobem držet a potom v jeho kontextu rozebírat literární dílo. A opět podotýkám, že tady je potřeba dodržet pravidlo, že to musí být dílo psané v anglickém jazyce nebo autora nebo autorky píšící anglicky primárně. No, nepište nám, občas se tam objevují otázky, které jsou odpovědi, které jsou sice krásné, ale například tam je Božena Němcová nebo nějaký francouzský autor, tak prosím dodržovat tu anglofonní sféru. No a druhá část, tady vidíte a poem, což vypadá děsivě, protože tam není příklad, ale v tom testu je vždy příklad. Tam budete mít úryvek básně nebo celou báseň, které je potřeba se nějakým způsobem držet v tom vašem eseji, aby se ho týkal. Takže tam je potřeba rozebrat, o čem se v básni jedná, jakou formu má. Můžete také zvolit nějaký příklad z básní nebo jiných literárních děl, která vám k tomu nějakým způsobem něco konotují. Je potřeba v této části testu je potřeba ukázat především stylistickou zdatnost a rovněž vaší znalost gramatiky. A víceméně je to takový jako showcase, kde je potřeba si uvědomit, aby tam bylo všechno správně, pravopis, gramatika, samozřejmě především ty základy jazykové, ale rovněž vaše schopnosti uvažovat kriticky a strukturovat tu odpověď. Je to pouze 30 řádek, takže je rovněž potřeba dodržet tu délku. A to bude tak asi všechno ode mě. Děkuji. Mikrofon. Děkuju. Dobrý den, já se jmenuji Petra Ký a ač je tam napsáno Gabriela Brůhová, tak jsem to opravdu já, vysíláme z jednoho počítače. Teď jste viděli přijímací zkoušku a viděli jste, že to není nic snadného. Neznamená to ale, že se na ní nedá připravit. Již dlouhodobě organizujeme přípravný program, přípravné kurzy, které jsou přímo nastavené tak, aby vám pomohly s jednotlivými úkoly přijímacího řízení. Na tomto slajdu vidíte, že jsou 4 různé druhy. Můžete si je objednat všechny dohromady, můžete si vybrat jenom jednotlivé typy podle toho, kde máte pocit, že potřebujete pomoct.
Na ty přípravné kurzy se zapisuje prostřednictvím ideálně e-mailu přes nanečisto@ff.cuny.cz. Případně se můžete doptat na sekretariátu Ústavu anglického jazyka a didaktiky. Vidíte tam i telefon. A pokud chcete pracovat na přípravě sami, tak je možné si zakoupit příručku přijímací zkouška na obory anglistika a amerikanistika, která se prodává na Ústavu anglického jazyka a didaktiky a stojí 100 korun. Já poprosím o další slide. Tak jako první kurz, který bych vám chtěla představit, je kurz, který se jmenuje přijímací zkouška na nečisto a je to přesně to, co říká ten titul. V rámci tady toho kurzu si vyzkoušíte napsat test, který je modelovaný přesně podle těch reálných přijímacích testů. Jak vidíte, je možné se přihlásit na dva termíny. V každém termínu se řeší jiný test, proto pro lepší efekt doporučujeme absolvovat oba ty kurzy. A kromě toho, že si vyzkoušíte ten test napsat, tak k němu dostanete zpětnou vazbu a doporučení k přípravě. Vzhledem k tomu, že velmi pravděpodobně ty testy a přípravné zkoušky nebo přípravný program bude probíhat v onlineové verzi, minimálně na začátku semestru, tak jsme na to připraveni a specifikace k onlineové přípravě dostanete e-mailem po přihlášení. Můžu poprosit o další slide. Kurz angloamerická literatura je zaměřený na literární témata. Jeho cílem je pomoci vám částečně v přípravě na část testu, která se věnuje anglofonním literaturám a kulturám, a částečně vám pomůže i v přípravě na část critical writing, protože v rámci tady toho kurzu se seznámíte s některými vybranými tématy, obdobími, osobnostmi anglofonních literatur. Jak vidíte, je tady 5 témat, 5 termínů. Ty termíny jsou na sobě nezávislé, takže je možné přihlásit se na jednotlivá témata, ale opět pro lepší efekt doporučujeme přihlásit se na celý kurz. Vždycky, když se přihlásíte na celý kurz, tak je tam zvýhodněná cena. V onlineové verzi jsme připraveni na to, že přednáška bude předtočená, přihlášení studenti dostanou dopředu, požádáme vás, abyste se na tu přednášku podívali, a v samotné onlineové verzi budete rozebírat text, který si k tomu také připravíte, přečtete dopředu, takže rozhodně nestrávíte 5 hodin online nad literaturou, ale je to upravené tak, aby to dávalo smysl a bylo efektivní. Poprosíme další slide. Další kurz, který se jmenuje Academic Writing, se věnuje části Critical Writing a je to zaměřené tak, aby vám to dalo základy psaní esejů, a to ještě specificky esejů přímo pro tuto přijímací zkoušku. To znamená, kopíruje to přesně ten formát, počet slov, dozvíte se, jak napsat vhodný úvod do vašeho eseje, jak to nastrukturovat, jak napsat závěr, jak pracovat s literaturou. V tomto případě není možné se přihlásit na jednotlivá témata, protože to je koncipované jako kurz, jehož témata na sebe navazují, a zároveň, protože psaní se nedá naučit jinak než psaním, tak musíte očekávat to, že na každou hodinu budete odevzdávat krátký esej, který vám potom bude individuálně okomentován, protože jenom psaním se psaní lze naučit. Termíny akademického writing a termíny literárních kurzů jsou stejné. Ten kurz je postavený tak, že jeden kurz následuje po druhém. To znamená, nejdřív ráno od 9 hodin probíhá academic writing a po krátké pauze navazují literární kurzy. Takže je to jistá možnost, jak tu vaši přípravu zhutnit a nestrávit tím celé jaro. Poslední kurz, který nabízíme, je kurz zaměřený na vybraná témata z anglické lingvistiky. Je posunutý až vlastně na 1. května.
Tady jsme zatím onlineovou variantu nevypisovali, protože uvidíme, doufáme, že bude možné ten kurz organizovat již v prezenční podobě, abyste se aspoň podívali na fakultu, poznali prostory, pokud ne, opět informace o onlineové verzi budou poskytnuty včas a dozvíte se je e-mailem a budou i vyvěšeny na webových stránkách Ústavu anglického jazyka didaktiky, tak jak to vidíte v pravém horním rohu uaed.ff.cuni.cz/nečisto. Děkuju. Děkuji. A já už bych jenom na závěr dodal, že na těchto našich programech a na našich dvou ústavech vzniknul studentský spolek ŠVA. Vidíte tady jeho superkrátkou prezentaci. A já bych vám teďka do toho chatu na YouTube přidal odkaz. Pokud byste se chtěli s kolegy studenty z tohoto spolku setkat, můžete si s nimi popovídat na Teamsech a oni vám řeknou jednak něco o tom, jak spolek funguje, tak vlastně se můžete ptát i na věci, na které se chcete ptát spíše kolegů studentů, než nutně nás vyučujících. A tím tu prezentaci samotnou končím a otevírám možnost ptát se nás na otázky. Můžete se nás ptát v tom YouTube chatu a my se budeme pokoušet odpovídat. Je tam, myslím, drobné zpoždění, takže pokud nebudeme odpovídat i hned, tak chviličku vyčkejte a snad se odpovědi dočkáte. Tak, první otázka je, jestli nabízíme přípravné kurzy na zkoušky CPE, nebo je dělá pouze matematicko-fyzikální fakulta. V jazykovém centru je kolega nenašel. Já mohu asi zjednodušeně říct, že přípravné kurzy přímo na CPE nenabízíme. Nevím, jestli kolega Graf by k tomu ještě něco dodal. Já bych asi nedodal, nejsou to přiloženě kurzy na CPE, ale máme tady kurzy praktického jazyka, kurz English Language Seminar, který se tedy zabývají pokročilou angličtinou a není to koncipovaný vyloženě jako přípravka. Nicméně ty znalosti, které tam získáváte, tak a dovednosti, které si tam pěstujete, tak jsou široce uplatnitelné u té zkoušky proficiency, ale není to vyloženě na to. Děkuji. Díky. A vidím další otázku týkající se té příručky k přijímacímu řízení. Tak tam doporučujeme skutečně zajít si na sekretariát. Tady umístuju odkaz na stránky našeho ústavu, kde najdete otvírací hodiny sekretariátu. Ten je skutečně otevřený. A případně použijte e-mailovou adresu. Také ji sem napíšu uaed@ppcuni.cz a můžete se zeptat i tam na možnosti pořízení té příručky. Další otázka. A já mám se Děkuji. Tak ta je spíš trošku na mě. Jestli se tedy absolvent bakalářského programu anglistika a amerikanistika může přihlásit do magisterského studia učitelství anglického jazyka? Ano, může. Tento program se bude otevírat v okamžiku, kdy nám vlastně dojedou první absolventi toho bakalářského studia, které jsme otevírali před dvěma lety, tak v ten okamžik otevřeme navazující magisterské studium. To znamená, pokud začnete studovat teď, tak si můžete být jistí, že budete moct plynule pokračovat v navazujícím magisterském studiu, pokud splníte podmínky přijímacího řízení.
Tak já vidím, že tato otázka se nám tam objevila několikrát a myslím, že na ní jsme, nebo kolega Graf na ní odpověděl uspokojivě. A teď tam ještě vidím otázku na rozdíl mezi studiem učitelství u nás na Filozofické fakultě a na Pedagogické fakultě. Tak na to bych zase poprosil doktora. Tak ten rozdíl vyplývá především ze zaměření těch ústavů. Vlastně myslím, v žádném případě nechceme nějak konkurovat. My jsme vlastně chtěli a věříme v to, že kvalitní učitel anglického jazyka má být především odborník na tu svoji danou oblast. To znamená, to, co my se snažíme dávat tomu učitelství tady, tak je tady ta oborová odbornost. To znamená to, že získáte široký vhled jak do literatury, lingvistiky, tak třeba do historie a historického vývoje anglického jazyka a že se to učíte vlastně v nějaké konfrontaci s tím, jak tyto informace předat. My vlastně klademe neustále důraz na to, že se ptáme, jak ty informace můžete při té výuce uplatnit. Rozdíl potom vlastně je v těch nabídce těch jednotlivých předmětů, to nejlépe poznáte, pokud si porovnáte ty studijní programy, což samozřejmě můžete z informací, které máte dostupné, tak můžete udělat, ale jiný rozdíl bych si myslel, že tam není. Stanete se učiteli, je to především jako primárně koncipované na to a tedy koncipované tak, abyste se stali učiteli. Děkuji. Já bych jenom rychle zodpověděl tu otázku týkající se certifikátů. Nepotřebujete certifikát k tomu, abyste se k nám hlásili a byli přijati, ale samozřejmě pokud ten certifikát máte, tak pokud byste se hlásili v roce, kdy bude ústní kolo zkoušky, což není tento rok, tak ho můžete sebou přinést. Následující otázka je asi zase na doktora Grafa. Zda mohou studenti bakalářského studia učitelství na FF studovat magisterské studium učitelství na pedagogice? Ano, mohou. Mohou, stejně tak jako do navazujícího magisterského studia se mohou přihlásit studenti třeba z pedagogické fakulty, z bakaláře. Jo? Takže tohle je ta prostupnost mezi fakultami, ta je vlastně zaručena dnes v tom strukturovaném studiu, které máme. Myslím si, že ten zase další dotaz je taky na kolegu Grafa. A to bylo, kde to je? Pokud bych se po bakalářském studiu lingvistika jiného dvou oboru rozhodl pro učitelství angličtiny, stačí mi magisterský obor anglický jazyk, když bych se z bakalářského studia doučil potřebnou lingvistickou stránku? Děkuji, já jsem to tady právě viděl na obrazovce, omlouvám se, on to chvilku trvá, než si to člověk přebere. Tak prosím vás, ta situace je taková, že vy můžete vlastně zákon o pedagogických pracovnících, to je něco, co neurčujeme my, ale co je skutečně zákon České republiky, tak zákon o pedagogických pracovnících momentálně umožňuje lidem, kteří mají absolvovaný magisterský obor nějaký, tak jim umožňuje doplnit si v takzvané pedagogické minimum a v rámci celoživotního vzdělávání a zároveň jim umožňuje, aby pokud splní příslušné podmínky, mimo jiné třeba jazyková úroveň C1, absolvování toho pedagogického minima, které obsahuje zkoušku z oborové didaktiky třeba a z pedagogiky a psychologie a tak dále. Takže tito lidé si mohou vlastně doplnit učitelskou kvalifikaci i v tomto programu. To znamená, jediná cesta k učitelství není to, že se stanete studenty učitelských akreditací. Má to samozřejmě velkou výhodu, pokud to tak uděláte, protože ten program je samozřejmě výrazně širší a nabízí, je specializovanější na to učitelství. To znamená, já tuto cestu doporučuji, pokud chcete se stát dobrými učiteli, ale samozřejmě je možné to se k tomu dopracovat i jinou cestou, tak jak jste naznačovali. Já doufám, že jsem na to odpověděl. Díky. Já tady potom vidím otázku na uznávání předmětů z jiných vysokých škol nebo fakult. Ano, je možné si nechat uznat ten předmět, záleží samozřejmě velmi na konkrétním předmětu. Při uznávání vy vlastně musíte doložit jednak absolvování toho předmětu
a jednak nějakýho obsah, například sylabem a podobně. A my potom rozhodneme o tom uznání, buď to vám ho můžeme uznat jako například volitelný předmět, anebo pokud by to byl předmět, který se významně překrývá s nějakým naším konkrétním povinným nebo povinně volitelným předmětem, tak pokud jaksi uznáme ten překryv a řekl bych úroveň toho předmětu jako dostatečnou, tak vám ho můžeme uznat i tak. Já tam potom vidím ještě jednu otázku, která se týkala učitelství, a to bylo to, že nevidíte na našich stránkách nic o navazujícím magisterském učitelství, které tedy samozřejmě existuje, ale ty informace tam budou dostupné v okamžiku, až ten obor bude otevřený. Jo, já jsem říkal, že vlastně my ten obor máme akreditovaný, to znamená, můžeme ho otevřít, ale my ho zatím neotevíráme, protože čekáme na to, až budeme mít vlastně ty první absolventy. To znamená, že ale v okamžiku, kdy vy začnete studovat, nebo než vy dostudujete, tak ten obor samozřejmě bude připraven pro absolventy toho bakalářského stupně studia. Tak, pak tam vidím otázku na možnost zvolit si nějaké semináře z překladatelství. To se týká obecně všech i ostatních oborů nebo programů na celé univerzitě. Tedy ano, určitě můžete si vybírat předměty jinde. Jednak si je můžete vybírat jako volitelné, vždycky v tom plánu studijním máte nějaké penzum předmětů na jako volitelné, a jednak si můžete, jednak občas zařazujeme do té naší nabídky povinně volitelných předmětů skutečně specifické předměty z jiných kateder, takže i na ně se někdy dostat. Já bych ještě k tomu doplnila, jestli můžu, za náš ústav anglofonních literatur a kultur. My dokonce sami nabízíme několik seminářů literárního překladu a redakční práce. Jo, myslím, že jsou celkem 4, jestli se nepletu, doktor Beran, doktorka Tajnová, Ondřej Pilný a Petr Onufer. Takže i u nás je možné vlastně s tím specifikem, že se to vlastně týká skutečně literárního překladu, čili překladu beletrie, poezie, a je tam a systematické přípravy na redakční práci, takže jako i u nás jako není nutné prostě čistě teda chodit jenom na ten ústav translatologie, ale je i na té naší katedře vlastně možné studovat překladatelství taky v rámci právě těch volitelných předmětů a výběrových předmětů v rámci penza našeho oboru. Jo, nemusí to být jako přímo teda i z toho 10% penza, jak o tom hovořil doktor Tichý. Tak, to je jenom tak jako za mě, za náš ústav. Tak, ještě máme několik málo minut, než budeme muset přejít jinam. A já se omlouvám, tady trošku chodí hodně těch dotazů teďka. Pokud někdo vidí z kolegů dotaz, na který chce odpovědět, tak nechce ho, prosím, rovnou chopí. Já tady vidím, když studuji bakaláře na anglistice a amerikanistice, musím pak pokračovat na navazující magisterském studiu jen v jiných lingvistických programech, nebo můžu zabrousit do úplně jiných vod, co se zaměření týče. Samozřejmě můžete pokračovat jinde, záleží na požadavcích těch ostatních oborů, ale velmi často v těch požadavcích těch magisterských studií je buď to bakalářské vzdělání obecně, nebo v takzvaně příbuzných oborech, což rozhodně třeba jiné lingvistické obory jsou, anebo i obecně filologické. Myslím, že určitě není problém se potom přeorientovat i třeba literárně, kulturně, nebo na nějaký jiný příbuzný obor. Tak, myslím, že nám již končí pomalu čas možný strávit v této místnosti. Proto bych chtěl všechny, kteří buď už položili otázku, nebo ji chtějí položit, aby se posunuli na odkaz, který jsem jednak teďka napsal do chatu, a myslím, že ho tam už psala i kolegyně, případně se ho tady i pokusím nazdílet. Je to tady ten odkaz bit.ly/anglistika. Tím se přesuneme do vedlejší místnosti v Microsoft Teams, tedy z YouTube se přesuneme do Microsoft Teams a můžeme pokračovat v těch otázkách a jejich zodpovídání. A tady za chvilku naváží navazující magisterské programy. Takže všem, kteří se nebudou přesouvat, tak děkuji ještě jednou za pozornost, děkuji i všem kolegům
A kdo má zájem o navazující magisterské studium, tak může zůstat na YouTube a u nás tady v Teams. A kdo chce pokračovat v diskuzi o bakalářských oborech, nechť prosím využije ten odkaz bit.ly/anglistika.